Ještě zaberte ty tady večer nebyla nic. Ne. Takže dobrý večer. To by stejně dobré. Takže dobrý večer. No, to ještě nebyl. To nejde prostě dobré. Takže dobrý večer. To nám ten nedíme. Takže dobrý večer, milé dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás privítala na ďalších pravidelných prednášok geologického korespondenčného seminára Kamenožov. Je to korespondenčný seminár pri geologickej sekcii Prírodovedeckej fakulty Univerzity Karlovy. A ja by som teda privítala našeho hostia, ktorý je dnes teda pán doktor inžinier Boháč, ktorý nám teda povie niečo viac o geotechnológiách a geotechnologickom výskume a o aplikácii v praxi. Takže by som asi predala teda slovo jemu a povie vám teda viacej o tých troch mešicoch, ktoré si pre vás dnes pripravil. Děkuji za úvod a děkuji za pozvání. Mně bylo vlastně předepsáno téma, toto jsem nemyslel, že se to bude jmenovat geotechnologie. A já bych docela rád napřed upřesnil, co vlastně to geotechnologie znamená, protože to není tak úplně jasné. Za prvé geotechnologie, pro ty, co jsou se obětovat, tak ví, že to je vlastně studijní obor, bakalářský obor, který je podmaženo bakalářského programu geologie. A ten obor je poměrně nový, co máme vlastně od loni, myslím, nové absolventy první toho bakalářského oboru. A když jsme to koncipovali, tak jsme právě vymýšleli nějaký hezký název, který by mohl přilákat, jaksi, že souvisí trochu s technikou a zároveň s geologií. A v podstatě v českém jazyce se to příliš nepoužívá, ale když se podíváte na internet, tak zjistíte geotechnology, že je takový slovníkový překlad, že to je vlastně jakási aplikace přírodovědných a technických postupů při využívání, exploataci přírodních zdrojů. Ale není to jenom to, je to v podstatě takový souhrnný název pro aplikovanou geologii a geotechniku. V podstatě jde o využívání vodních zdrojů a aplikace například geofyziky, aplikované geofyziky, velký průzkum, jak říkají geofyzici, v geotechnice. A geotechnika je v podstatě technickou disciplínou stavebnictví. Čili takhle asi bych to zařadil, co to geotechnologie znamená. A teď už bychom se mohli tedy dát těch mých prvních třech témat, které jsem napsal do té anotace, jako příklady výzkumu mechanického chování země na Přírodovědecké fakultě. A ten, jsou to teda výsypky severočeských dolů, pak jsou to cementační vazby v dílu a pak něco o chování brněnského dílu, kterému se běžně v hantýrce říká tégl. A všechno to vlastně směřuje k tomu oboru, který se nazývá nejběžněji geotechnika, a zase k jeho podnožině, která se nazývá mechanika zemin. A protože asi vy nejste úplně možná seznámeni s laboratořní mechaniky zemin, tak tady je takový obrázek, takového typického přístroje, kterému se říká triosí přístroj. A já v tom svém výkladu se k tomu asi budu muset trošku vrátit, budu se snažit, aby to nebylo příliš technické nebo příliš odborné. A takový triosí přístroj je vlastně zařízení, tady ta komora, která je vlastně vyplněná vodou a sedí tam nějaký vzorek, který je odizolovaný od toho vodního prostředí do té komory. Jsou dva příklady, jeden je tady v takovém lisu a jedno stojí tak volně na stole. A ten vzorek je v podstatě mechanicky zatěžován všesměrným tlakem v té komorce. A zároveň se může ale namáhat osovým přídavným napětím přes nějaké zařízení, přes nějaký píst. Buď je to teda mechanicky, že se celá ta komora posunuje vzhůru proti tomu příčníku, který tam je vidět, anebo to může být i hydraulicky. Takže to je takový příklad takového typického přístroje v laboratoři mechaniky zemin na Albertově, na geologické sekci. A my navíc ještě v těch přístrojích, kromě toho běžného zatěžování, umíme například aplikovat takovou jednu z geofyzikálních metod, že my ty vzorky zemin, já teda budu mluvit hlavně pouze o zeminách, že my ty vzorky, to je takový malý váleček,
Konkrétní rozměr tady je 38 mm krát 76 mm. Ty rozměry jsou maximálně tablička 100 mm v běžné mechanice zeměny. A my ten vzoreček umíme i seismicky prozařovat. To tady určitě na tom plátně není vidět, ale tady je osciloskop na tom monitoru a je tam vidět nějaká vlna, kterou posíláme do toho vzorku. A na druhé podstavě toho vzorku tam čteme signál, který obdržíme z toho v tom vzorečku a vlastně díváme se na rychlost prostupu smykové vlny nebo IP vlny tím vzorečkem, čili typicky geofyzikální metoda. No a to jsou metody, kromě tohoto přístroje, teda další přístroje, které všechny jsou vlastně nad, za tím mým výkladem, za těmi třemi podmnožinami té přednášky. Tak to bylo jenom na úvod a teď teda bych se dal do toho ne příliš podrobně, když tak mě možná zaražte rovnou, kdyby něco nebylo jasné, do toho prvního tématu, kterým jsou jílovité výsypky. Týká se to výsypek severočeských povrchových dolů. Vy, jak všichni víme, se těží hnědé uhlí a nad tím uhlím jsou docela mocné nadložní vrstvy jílu a jílovce. A je to docela velký technický a stavařský, chcete-li, geotechnický, technologický problém, protože tady je vidět na mapce České republiky schematicky znázorněno tou černou, ty černé fleky, to je v podstatě rozšíření těch výsypek, v porovnání s Českou republikou to zase není tak moc, ale je to něco víc než 100 km čtverečních. Takže ty výsypky zaujímají docela velkou plochu a samozřejmě přichází problém, jak je využívat ve stavebnictví jako základovou půdu, jak na nich stavět. A takový, jedna z takových velkých větších událostí, jak se na nich stavilo, byla dálnice D8, kde se nedávno právě přes ty výsypky Ústí nad Labem ta D8 stavěla. A někdy určitě, když jedete do Drážďan, tak už po ní dneska určitě jste pobíjeli. Tady je vidět, jak to vlastně vzniká. Tady to je důl Bílina. Díváme se od jihu na sever Krušné hory, tady je Osek. Tady je hlavní geolog dolů, pan doktor Mach, možná ho někteří z vás, pokud teda máte kontakty na Albertově, znáte, protože tam se jezdí dost často na exkurze. No a to je šachta, jak oni říkají ti geologové, ty horníci. Je to díra hluboká zhruba 200 metrů a dlouhá asi 3,5 kilometru, jak se to tady nezdá. Tady je spousta obrovských rypanel. Jednak se tam tedy skrývá na ty nadložní díly dílovce. Takhle postupuje ta skrývka, tady se vytěží to hnědé uhlí a tady se to skládá, tady se vytváří ta vnitřní, jak se někdy říká, výsypka do té vytěžené jámy, se sype ten nadložný materiál a ta struktura té zeminy je tady vidět na tomhle obrázku, prostě se tam z nějakých pásových dopravníků, z nějakých sypačů prostě volným pádem sypou takovéhle kuželé a postupně se sype, zaplňuje ta jáma, tak jak postupuje ta těžba. A ta mocnost těch výsypek je v tomto případě 200 metrů. No a zajímavé na tom je, že jsou to teda hroudy jílu v podstatě, které jsou dost velké. Tohle je takové netypické geologické kladívko, ta násada je asi 70 cm, takže je vidět, že ty bloky jsou 80 cm, až do metru možná větší rozměr, ale zároveň jsou tam bloky, které jsou podstatně menší, jemnější. A tohle je ta typická sypanina. Takhle to vypadá, jako když je to čerstvě nasypané. Samozřejmě jsou to hroudy jílu, který má nějakou svoji vnitřní pohrovitost, každá ta hrouda, a zároveň nějakou svoji vlhkost. A okolo toho je takzvaná mezerovitost, nebo chcete-li intragranulární pohrovitost, v porovnání s tou intergranulární jednotlivých hrud. A dohromady to dává obrovsky vysokou pohrovitost té sypaniny, která je v počátku evidentně zároveň částečně nasycená vodou a je to tedy dost odlišné prostředí od běžných jílových vrstv. Takhle vypadá ta sypanina, když už degraduje, a je to zhruba po několika měsících, zhruba po půl roce, také na té výsypce. Takže vidíte, že tady už jsou ty bloky dost rozpadlé, podle toho, jak moc je to otevřené působení povětrnosti, zatížení a působení vody. Tadyhle je jiný případ, to je ku podivu, ačkoliv to na první pohled není vidět v porovnání s tím předchozím, to je sypanina, která je asi 10 let stará. A je vidět, že tam pořád zůstává zachována ta struktura těch jílových nebo jílovcových bloků a mezi tím ale už je to vyplněné vlastně tím rozpadlým vlastně už znovu jílovým materiálem. Takže ta degradace té původní
vysoké porovitosti určitě nesmírně zajímavá. Nejsem si jistý, jak moc znáte takové geotechnické, geotechnologické věci, jako co to je, jak se charakterizuje plasticita jílu, tak já tyhle ty technické věci chci spíš pominout, možná mě pak se na to můžete ptát, co přesně máme na mysli. Zajímavé je, tohle to je to VL, jak to se tomu říká geotechnice, mechanice země, to je vlhkost na mezi tekutosti, to VP je vlhkost na mezi plasticity a to jsou v podstatě rozsahy vlhkostí, ve kterých je ten materiál se chová jako plastická látka. Když ta vlhkost, nebo obsah vody v tom materiálu, je menší než to VP, vlhkost na mezi plasticity, tak už je to teda pevná látka, která už se nedá snadno hnízt v ruce, když se řekne, už není tvárná plastická. Zatímco když ta vlhkost je větší než dejme tomu okolo 60% v tom případě toho materiálu bílině, tak už je to jako tekutina, je to vlastně tekutina, tekutý materiál. Proto se to říká vlhkost na mezi tekutosti. No a když odečteme tyhle dvě hodnoty, tak se tomu říká index plasticity. To je interval vlhkosti, kdy ten materiál, kdy ten jemnozemná zemina se chová opravdu jako plastická látka, snadno se hněte v ruce a má specifické plastické vlastnosti. A s tím trošku souvisí to, co tady se taky udává, jakýsi index koloidní aktivity. To je ten index plasticity, ten rozdíl, ten rozdíl, kdy ta látka je plastická, děleno obsahem jílové frakce. To všichni asi víte, co to je jílová frakce z geologie. No a pokud ten takzvaný index koloidní aktivity je někde okolo jedničky, tak ty jílové minerály v té jílovité zemině směsné nejsou příliš aktivní. To znamená, my z toho tak nějak jednoduše, utilitárně můžeme uvažovat nebo usuzovat, že tam není příliš mnoho smektitů, monmorolitů a podobných dosti nedobře se chovající z hlediska technických aplikací jílových minerálů, ale že tam víceméně ilit, možná kaolinit, ale ne smektity, monmorolity. Takže to není nijak technicky obtížný materiál na první pohled. Přesto, právě proto, co jsem doteďka na těch fotkách ukládal, protože ten materiál má tu dvojí porovitost, že má tu mezerovitost, nebo chcete-li intragranulární porovitost, která může být jako u každé sypaniny hrubozrné, jako rockfilu, jako trcené skály, chcete-li, až být až 40%. A ten jíl, tak jak je in situ, ty nadložní jíly a jílovce, ten má porovitost relativně vysokou taky v přírodě, to znamená 45% až. A když to složíte dohromady, ne takový součet, ale když to správně spočítáte, tak ta porovitost, včetně těch mezer, které si plně, bývá 70%. Pokud jsou to tato čísla, bývá 70%. To je evidentně velice porézný materiál, ta pevná fáze, jílové minerály, případně nějaký křemen a nějaké další mlouky, tam tvoří, dejme tomu teda jenom 30%, což je nesmírně málo. No a samozřejmě, tahle ta vysoká porovitost s časem degraduje, jak ukazovaly ty obrázky, a to má vliv na takovou výsyp, na ten výsypový materiál, pokud se na ní díváme jako na záporovou půdu. To je zcela evidentní. Takže to je přesně ten problém, který my musíme často řešit, a to jsem si vybral jako takové praktické téma, které by mohlo zajímat geologii, ale i právě praktiky. A je to evidentně stavařské téma, chcete-li, a inženýrsko-geologické. Tady je příklad právě z toho, z výstavby té dálnice D8, je to kousek na jich od Ústí nad Labem, a tady právě ta dálnice přecházela takovýhle území těch výsypek, které byly různé desítky let, chcete-li, staré, a stavěly se na tom jednak násypy a jednak mosty, jak je tady vidět. Takže určitě to představuje docela zajímavý technický problém, takováhle postava. To je zcela jiné. Tady vidíte to samé. Tady se teďka díváme, ten obrázek předtím, ten je někde tady. Teď máme za zády Krušné hory a díváme se na České středohoří směrem ku Praze. Trase TD 8 v době výstavby, tady se taky staví nějaký most. A tady vidíte, že na tom výsypkovém tělese, když tam udělali ten zářez, došlo k docela mohutnému sesunu. Čili to jsou přesně problémy, se kterými se tam musíme často potýkat. S těmi problémy se samozřejmě potýkají horníci, chcete-li, nebo ti, co tam teda těží a pak skládky, vytvářejí ty výsypky.
a mají na to dokonce výzkum ústav hnědého uhlí a vlastně nějaký výzkum. A tady je obrázek z takové jedné kandidátské práce, starší asi 20 let staré, kde právě se někdo zabývá tím, jak vlastně počítat stabilitu. Teďka jsme viděli sesu, že jo, tam bylo na tom předchozím obrázku, byla prostě hlučná oblast v takovém výsypkovém tělese. A tady je vidět, že jak se snaží v podstatě z pozorovaných sklonů svalů podvodit parametry, ze kterých by se potom dali analyzovat stabilita svalů, čili počítat, či nějak pevnost toho podvodit. To ale není úplně rozumné, protože určitě ta pevnost bude záviset na stupni degradace té struktury, jak jsem tady vykládal, na tom určitě to bude velmi záviset, a na obsahu vody. Protože z definice, jak jsem taky řekl na začátku, ten materiál je vlastně jenom částečně nasycený. Čili ty parametry, které se pomocí takových nějakých empirických, tady na tom obrázku, abych ho teda pořádně vysvětlil, tady je výška takové výsypky a tady je vlastně šířka svahu, který pozorují ti lidé, ti horníci v přírodě dlouhodobě, tak jak to tam prostě sypou, jak se jim to udrží. Jenomže ukazuje se, že když se tady podíváte třeba na ty obrázky, tak sklony těch svahů jsou někde okolo 10%, když se podíváte na arcus tangens toho sklonu, výška u šířce, jo? Čili ty sklony jsou nesmírně malé, ale takhle jednoduše ty parametry nelze odvozovat, protože to závisí, jak jsem říkal, na té degradaci a na té vodě, na tlaku v pórech té země, jestli už je to nasycené nebo není. Čili určitě, a teď se dostávám k tomu svému tématu, o kterém jsem mluvil v té anotaci, je potřeba nějakých lepších řešení. Zároveň existuje taková koncepce, kterou právě ti horníci, když to tak řeknu jednoduše, hantýrce, dodržují, a to je vidět na tom obrázku, tak je to ze stejné kandidátské práce toho pana kolegy, a dospěl k názoru, většina těch lidí, těch těžařů, z těch pracovníků, z těch dolů, že když mají tu sypadinu, tak jak jsem tady charakterizoval, tak by bylo dobré určitě jim sypat do vody a udržovat ji co nejdéle suchou. A ta představa je taková, tady jsou vidět nějaké kapilární menisky, když tam bude nějaká voda, která to bude zpevňovat, to jsou ty bloky, dejme tomu až těch 80 cm, metr. A pokud ten materiál by byl pořád takhle jenom suchý, bez přístupu vody, no tak to je pravda, pak se to chová jako rockfell, jak drcená skála, takové hráze rockfellové se často staví. Potom se ta látka opravdu, její vlhkost je mnohem menší než vlhkost na mezi plasticity, co jsem řekl před chvilinkou, a ta její konzistence je pevná, jak se říká v našem oboru biotechnice. Čili je to ta pevná látka, nechová se jako díl. Jenomže to je trošku iluzorní, protože když máte tu 200 metrů hlubokou jámu a nasypete do ní tu výsypku, tak čím jsem zahájil, tak nakonec tam ta voda vždycky vystoupá a ta voda se tam nakonec dostane. I když se tady říká, že pokud tam tu vodu nepustíme, že to je uzavřený, že to je málo propustný, ale nakonec se tam ta voda dostane. A takovýhle materiál bude velmi diskutabilní, bude velmi problematický, protože když se to prosítí, a jednou se to prosítí, tak bude prosedat, bude mít náhle velké deformace, ta pevnost se bude dramaticky měnit. A může docházet právě k těm sesuvům, které jsme před chvilinkou viděli. A naopak, ti horníci říkají, ano, když to teda máme vlhké, a když tu sypaninu necháme tam tu vodu, no tak je to vlastně kašelitá konzistence a ta zemina má špatné vlastnosti. Já tohle to budu komentovat, tuhle tu koncepci, protože naše výzkumy ukazují něco trošku jiného. A to je v podstatě to první téma, to je ta myšlenka toho prvního tématu. Tady ještě pořád z té samé práce je vidět, že tak jak ti těžaři propagují tuhle tu myšlenku, kterou jsem tady teďka převedl, vysvětlil, tak na takzvané podložce té výsypky, tam, kde ji začnou sypat. A to je přesně ta výsypka, vlastně, kde jsme začali, jsme tam viděli tu díru v bílině, tak to je přesně tam odtud. Protože to je zakládání výsypky proto, na kterém jsme taky pracovali v těch našich výzkumech. Tak oni tam udělali drenáž ve velké ploše a je to vlastně jaksi stavba, jak se někdy anglicky říká, engineered fill. Není to úplně non-engineered, ačkoliv se to neudní, tak aspoň trochu se starají o tu vodu a snaží se tam tu vodu nikdy nevpustit. Ale jak říkám, je to spíš úrovní, protože časem ta voda nakonec pronikne do té výsypky. Dost téměř jistý.
Vraťme se na tu stavbu D8. A tady je další taková věc, která trošku někdy dělá problémy v geotechnice, v knižnických při výstavbě. Teď se díváme od toho sesuvu zase směrem na Středohoří, jsme zase na jeho Ústí nad Labem, a tady je prostor takzvaného plaviště, to je výsypka bývalého dolu Antonín Zápotocký, kde taky ta dálnice vede, jak vidíte, tady už se ta dálnice staví, ten násyp je velmi široký, takže tady vidíte tu šířku zakládaného násku, to je na té dálnice D8, a tady jsme na exkurzi a díváme se na to bývalé plaviště, jak se na tom staví ta dálnice. A protože to bylo to plaviště, že tam bylo odkaliště Popílku v té vysypané jámě na té výsypce tam Zápotocký, tak se stavitelé té dálnice obávali, když se ta dálnice projektovala, že ten materiál právě se bude chovat jako nějaký měkký jíl a že bude mít nějaké nepříjemné vlastnosti. A dělali na tom pokusní násyp. To je to, co je vidět tady na tomto obrázku. Předtím jsme se dívali někde odtud, na tu stavbu, už na tomto místě se tam prostě staví ta dálnice. A někdy v roce 1998, 7 let dřív zhruba, se tam udělal tzv. Pokusný násep, který se monitoroval, měřilo se tam sedání pod tím náspem té výsypky, která byla několik desítek let stará, zhruba 25 metrů nebo 30 metrů hluboká. A pod tím násypem dokonce byla nějaká měření, kdy se měřilo sedání v základu na té podložce, jak říkají chodníci, na tom povrchu té výsypky, jak to tam pod tím zatížením tím 6-metrovým násypem sedalo. Ty násypy tam byly dva, tady je druhý, tady měl 10 metrů a vidíte, že to prosypali do vody. A proto vznikl problém, že to vlastně tak tady to bude hrozně stlačitelné a budou tam na té dálnici D8 nějaký problém. Takže my jsme se tím zabývali v několika doktorských pracích. Dokonce jsme tam nakopali několik tun materiálu a poslali jsme ho do Curychu na docela slavnou univerzitu ETH. A tam geotechnické centrifuze se naši doktorandi a jejich doktorandi zabývali chováním takovéhle sypaniny, modelováním, fyzikálním i numerickým modelováním jsme se zabývali. A to je to, čím jsme se teď, to je moje první téma. Či v té doktorské práci třeba Honzi Neisera použil malou centrifugu, kterou třeba máme i na Albertově, ale takzvanou geotechnickou, kterou za chvíli popíšu stručně, geotechnickou centrifugu, tu na Albertově nemáme, proto on teda udělal ty svoje experimenty, dělal do toho co rychle. Samozřejmě v té centrifuze, zejména v té malinké, která se běžně používá na odstředování krve, nebo to používají naši geochemici na Albertově, tak nemůžeme dát hrouti 80 cm, ale musel tu křivku zrnitosti, ty hroutičky, nějakým způsobem redukovat, ale ty poměry těch jednotlivých hrout zachovat. Že to tady vidíte, že tam je taky takový hrudkovitý materiál, který mu pak roztočí. A smysl to kolem osy té centrifugy. A smysl je takový, že tam je nějaké přetížení, násobek G, a vznikne tam mnohem větší napětí do toho přetížení. A zároveň díky takzvaným scaling law anglicky, tedy jak se řekne česky, scaling law rozměrových měřítkových zákonů, tam všechny ty časy jako difuze a konsolidace, čili vytěsňování vody z pórů a nasycování té zeminy, pronikání vody těmi pory probíhá v násobku, dokonce v druhé mocně toho násobku G. Takže rozměry, když tam dáte, chcete modelovat 80 cm hrudu a použijete 100 G, tak musíte použít třetinu 80 cm. A zároveň ty procesy, čas, bude 100 na druhou krát rychlejší, znamená 10 000 krát rychlejší. Čili my takhle můžeme modelovat té centrifuze děje, které na té výsypce proběhnou nesrovnatelně pomaleji a my se nedožijeme jejich realizace. Čili to chování, to sedání těch výsypek, pronikání vody tou výsypkou v té centrifuze můžeme modelovat mnohem rychleji. To byla mini centrifuga.
A tady je geotechnická centrifuga, kdy ty modely jsou mnohem větší. To je v podstatě něco, jako by bývaly dřív ždímačky, to dneska není. Dneska byste si mohli představit jako rotující buben pračky, který je postavený, má smysl osu. A tady jsou ty modely, které mají rozměr několik decimetrů. A rotují, průměr je dejme tomu okolo 2 metrů, anglicky se tomu říká drum, centrifuge, nebo opravdu to je ta ždímačka. A rotuje to tak rychle, aby tam bylo přitížení 50, případně 100 G. Čili ty scaling law tam pracují, fungují úplně stejně a my tam dejme tomu 100x na druhou, čili 10 000x rychleji můžeme modelovat ty procesy, které se uskuteční v té výsypce, konsolidace, pronikání té porové vody a podobně. Já tady nepůjdu do podrobností, tam samozřejmě jsme kvůli tomu dělali spoustu různých experimentů v těch přístrojích, jako je ten trojosý přístroj, o kterém jsem mluvil na začátku. Tady je vidět takový obrázek z jiné doktorské práce, ne to Honzy Nezra, ale právě té doktorantky z toho ETH, která taky používala tu naší zeminu. A vidíte, že tady to vypadá, že to je ta hrudkovitá zemina z té výsypky. Pouze ty hrudky byly menší právě tak, aby jsme využili to použití té centrifugy, čili dejme tomu, že to bylo přetížení 50 G, takže jsme použili 50x menší hroudy. Tady vidíte tu degradovanou po mnoha desítkách let degradovanou výsypku a ta dívenka, paní doktorka, se snažila modelovat zlepšování takových zemin pomocí tzv. Štěrkových pilířů. A to je přesně to, co se používali na té výstavbě té dálnice pod těmi pilíři těch mostů, které jsem ukazoval na tom jednom z těch předchozích obrázků. Čili k tomu přesně nám tato centrifuga docela dobře slouží a my jsme z toho měli vysloveně technické závěry. Tohle je jenom rychlý obrázek, jenom proto, aby jsme viděli, že jsme to používali i ty trojosáky a zkoušeli jsme pevnost, takzvaná pevnostní obálka těch materiálů. Tady jsme zkoušeli stlačitelnost. Tady vidíte tu sypaninu, kterou jsme dávali do malého takzvaného ledometru. Nechci právě chodit do detailu. A tady vidíte tu degradovanou sypaninu, když byla zatížená ne nikoli dlouhým časem, ale zatížená vlastně napětím, čili vertikálním zatížením, tak jako je in situ v té výsypce. Čili to jsme samozřejmě taky dělali. No a výsledky těch našich experimentů, v podstatě jeden z praktických výsledků, je tento. V porovnání s tím, co jsem ukazoval na tom jak to používají ti horníci, což je to tady možná, nejsem si jistý, nebude to asi fungovat. Chtěl jsem se vrátit tu stranu 14 let, ale vy si to pamatujete. Tam se říkalo, že to mohlo zůstat všechno suché, čili suchá sypanina a z toho vlastně ta pevná látka, která ale pořád zachovává otevřenou strukturu. A když se jednou dosytí, tak bude kolovat, bude ztrácet pevnost. A ty naše výzkumy zcela jednoznačně ukázaly, ano, sypat tak, aby tam nebyla voda, ale co nejrychleji to potom prosytit, a to právě jsme pozorovali v té centrifuze, že potom ten materiál se chová tak, že se to jeho chování dá velmi dobře předpovídat. Chová se to jako běžný materiál, běžný jíl, pro něj používáme běžné postupy mechaniky Země, nebo geotechniky, chcete-li. Čili to je to, co vlastně platilo i na té výsypce, která byla celou dobu pod vodou v tom plavišti, v tom dole Antonín Potocký. Takže to modelování těch, nebo to budování těch pokusných náspů vlastně nám velmi dobře posloužilo na několik doktorských prací, které jsme publikovali, ale vlastně z hlediska té výstavby to nebylo tak důležité, protože to nebylo ten kritické místo, kde ty materiály se chovají nějak špatně. No a abych jenom ukázal jeden výsledek třeba z té doktorské práce, která se zabývala právě tím modelováním těch pokusných násypů, tak tady je takový obrázek na základě zkoušek v centrifuze, či těch fyzikálních modelů, kdy se urychloval ten děj té centrifuze, laboratorních zkoušek, kde jsme stanovovali parametry, a numerického modelování pomocí velmi rafinovaného pokročilého plastického modelu, který je vyvíjen u nás na laboratoři kolegou Mašínem především, za pomocí různých studentů. Tak tady je vidět výsledky, tady je sedání toho staršího náspu, jak jsem ukazoval z roku 1998, toho 6-metrového,
A když se ta degradace toho materiálu nezahrne i do toho velmi, velmi rafinovaného numerického modelu pro výpočet sedání, tak se ukazuje, tady je hloubka a tady je sednutí jednotlivých úrovní, tak se ukazuje, že ten výpočet dává naprosto nerealistické hodnoty, protože tyhle ty body, to jsou body té sedání v podloží toho násku, tak jak bylo změření. Tak jak jsem říkal, ten násad byl instrumentovaný, či v jednotlivých hloubkových úrovních na povrchu, v jednotlivých hloubkových úrovních se měřil to sedání. A ten model, i když je velmi, velmi kvalitní, tak to neukáže. Proč? Protože je potřeba nějak zohlednit tu degradaci té struktury, té mezerovitosti. To je to, co jsem říkal na začátku, ale nešel jsem do žádných podrobností. S tím jsme si vyhráli, ten model o tom byl obohacen. A tady potom vidíte předpověď, nebo zpětnou předpověď, chcete-li, chování toho materiálu, když jsme si vyhráli, nebo toho podloží, toho násku, když jsme si vyhráli s tím mechanickým chováním a vidíte, že to krásně koresponduje. To samé pro ten novější název, ten druhý název, který jsem tam ukazoval, ten desetimetrový. Vidíte úplně stejný soulad za předpokladu, že se ta degradace toho materiálu dobře zohlední. Tady další aspekt, další doktorská práce, kde jsme si zase hráli na těch výsypkách, a to je to, co jsem taky na začátku zmínil, že ty materiály mají nejen tu dvojí porovitost, která postupně degraduje, to bylo vidět na tom posledním obrázku, ale zároveň jsou částečně jenom nasycené. Zpočátku vlastně úplně nenasycené, jsou tam ty hroudy, ve kterých je vlastně nějaké taky sání, ale nějaká vlhkost tam je, okolo je to úplně prázdné, ty pory, ty makropory nejsou vůbec vyplněné. Čili je to evidentně nenasycený materiál. A my jsme s Vladkou Herbstovou, provedenou Kostkanovou, jsme měřili sání na takové výsypce právě pokrok v tom dolu Bílina. A měřili jsme to řadu od roku, tady jsou data od roku 4 do roku 2004 do roku 2008. Tady byl americký, takže červen, 1. června, 1. prosince. A vidíte tady průběhy kapilárního sání, čili takzvaných tlakových výšek, jak tomu říkají pedologové, v jednotlivých hloubkách. Modré je hloubka půl metru, červené body jsou hloubka 1 metr pod povrchem té rekultivované už výsypky toho dolu pokrok, nebo výsypka pokrok, a zelené je v hloubce 2 metry. A vidíte, že to sání, negativní porový tlak v porech té rekultivované, té jílové, toho jílového materiálu, dosahuje dost velkých hodnot. 90 je vlastně kavitace. Víme, že to je vlastně 9 metrů hladiny vody, minus 90 kilopaskalů, a my víc už měřit těmi jednoduchými přístroji nemůžeme. To je podobně, jako že nevytáhnete běžným čerpadlem víc než dejme tomu 7-8 metrů vody. Na povrch. To je podobné. Čili větší potlak už nemůžeme měřit. Možná ty potlaky ve skutečnosti mohly být ještě větší, ale minimálně těch 90 kilopaskalů tam bylo. Ale jenom v těch malých hloubkách, v těch větších hloubkách žádný negativní sání není. A ta zemina v těch větších hloubkách už má normální porové tlaky a bude se chovat jako normální nasycená zemina. Přestože tam byly ty drenáže, čili za několik desítek let, stejně ta výsypka degraduje vlastně do normálního jílu, nasyceného jílu. No. To kapilární sání ovlivňuje ten jev, který taky je velmi nedobrý pro stavby založené na povrchu takového materiálu, takzvanou prosedavost. Když se taková zemina by se prosítila, která by byla nenasycená a měla by velké pory, tak ona najednou změní tu porovitost, sníží se její pevnost a zvýší stlačitelnost a náhle prosedne. To je známé třeba ze spraše, která má velké kapilární síly, ale ta hrudkovitá dvojí porovitost dělá něco podobného. Čím jsme se tím taky zabývali? Či to kapilární sání určitě je dobré také měřit. Či zabývat se tou degradací toho sání nebo té nenasycenosti a degradací té dvojí porovitosti. Takže opět jako v té dvojí porovitosti. Výsypka, která se zachová původně otevřenou strukturu, je chráněná před vlivem vody, je vlastně potenciálně mnohem nebezpečnější než výsypka, která se jenom rekultivovala, celkem o nic nešlo, ona zatím sedala a degradovala i tu dvojí porovitost, i tu svoji nenasycenost. Čili shrnutí toho tématu jedna. A další dvě témata budou mnohem větší.
Shrnutí toho tématu jedna je, že chování výstupy lze dobře charakterizovat obvyklými postupy a předpovídat jejich chování, numericky modelovat, etc. Pokud jsou respektovány běžné základy mechaniky Země, což se občas udělá. A správně interpretováno polní laboratorní chování, to je důležité. Čili je potřeba zohlednit tu dvojí polovitost a její degradaci. Ukazuje se, že pak můžeme velmi krásně předpovídat sedání třeba toho pokusného násku. A zároveň taky to s tou počáteční násyceností můžeme předpovídat, že ta zemina vůbec nebude prosedat. Či to je to téma jedna. Máme ještě čas? Určitě. Můžu pokračovat. Téma dvě. Jak jsem říkal, bude trošku kratší, ale možná techničtější. Já jsem schválně vzal to na začátek, to méně technické. Ale budu se snažit to neříkat příliš technicky. Cementace jílovité země, laboratorní model. To je naše jedna z dalších doktorských prací a ta motivace toho je taková, že neporušené vzorky jemnozemních jílovitých zemin, které jsou velmi často mají cementační vazby, to všichni geologové vědí, tak ty se zpravidla při odběru vzorků pro inženýrsko-geologický nebo geotechnický, chce tady průzkum, abych se pořád vracel k té geotechnologii, ty se zpravidla poruší. Protože prostě tam nějakým způsobem násilně odebíráme neporušený vzorek, zatlačený tam nějaký odběrák a ty vazby se prostě většinou poruší. Čili my jsme se pokusili, jen tak jsme si hráli, modelovat cementační vazby v laboratoři. Vzali jsme kaolín a cementovali jsme ho portlandským cementem. Tady vidíte, jak vypadá běžný kaolín, průmyslově vyráběný kaolín z Kazmíla jsme si koupili. Tady vidíte na skenovacím snímku z mikroskopu, jak vypadá struktura takového kaolínu smíchaného z vodou a potom vysušeného, aby se mohli snímkovat. Ve skenovacím elektronovém mikroskopu. A tady vidíte, jak vypadá ta struktura, když jsme tam přidali tu naši nakonec zvolenou nejlepší hodnotu pro tenhle ten výzkum. My jsme zkoušeli různá procenta portlandského běžného cementu, který se používá na stavebnictví, a nakonec jsme zjistili z nějakého důvodu 4% váhově sušině zeminy nám nejlépe vyhovovala, tak jsem to zvolil jako modelový materiál. A tady vidíte, že tam jsou nějaké cementační vazby a určitě mnozí z vás vědí mnohem lépe než já jako stavař, co tam všechno vzniká, když portlandský cement dehydratuje a jaké tam vznikají mineralogické fáze. Tak jenom velmi stručně, co dělá ten přídavek cementu na stlačitelnosti. Tady takový obrázek na smyslé ose je v podstatě vyjádřeno nějakým způsobem porovitost, my tomu říkáme číslo porovitosti, a to není úplně podstatné. Na smyslé ose je nějakým způsobem vyjádřena porovitost našeho materiálu, na smyslé ose je napětí. A je to stlačování toho materiálu. Tady vidíte čistý kaolín. Ten se chová přesně jako slušně vychovaná zemina, tak jak se to rádi vidíme v mechanice zemi nebo v biotechnologiích. Nemá žádné zlomy, má v semilogaritmickém zobrazení, všimněte si, že tohle to odrovná se logaritmická, tak je to krásná příjemka. To jsme rádi, to je jednoduchý zákon, to stačitelně můžeme dobře charakterizovat. A čím víc přidáváme cementu, jak je tady od zdola, vidět od 0,5% do 8%, jsou to plná kolečka, tak ten materiál se chová jinak, když je stlačujeme. A on je vlastně křehčí, on se nejdříve vůbec nestlačuje, to je docela logické. Nejdřív se vůbec nestlačuje, najednou ty cementační vazby začnou praskat. Relativně rychle, relativně dramaticky. A tak jak postupně většina těch vazek degraduje, tak se to přibližuje k tomu chování toho kaolínu. To je docela logické chování, očekávatelné, a také se chování přirozené zeminy. To se nám povedlo namodelovat i v tom našem laboratorním výzkumu z toho trefikovou, její doktorské práce. Tady vidíte pevnost. Tak jak si většinou geotechnologií v mechanice zeminy znázorňujeme, tady je nějaký násobek smykového napětí, tady je v podstatě efektivní normálové napětí. A tady je takzvaná obálka pevnosti. To jste asi nějaké třeba ve strukturní geologii museli slyšet. Nechci zase do detailu, to dneska není naší náplň, ale stihli bychom to za těch určených 35 a 30 minut. Tady je ten čistý kaolín, zase je to krásná obálka, která je v podstatě přímková, stejně jako u té čáry stlačitelnosti. Čili smykové napětí nebo jeho násobek je vlastně konstantním násobkem normálového efektivního napětí. Přímková obálka. Když ho cementujeme, tak ta obálka je vlastně zakřivená. Všimněte si, když máme cementaci, je to 4% už kaolínu,
Tak tady sice jsme si dali nějakou přímku, ale ona se nám zalamuje, tady do počátku se nám taky zalamí. A čím větší napětí, tím víc vlastně jenom při tom, když do toho trojosího přístroje, který jsem právě proto ukazoval na začátku, dáme to izotropní napětí a pak to je tady, že? To je ta zkouška. Tady je už nějaké velké počáteční napětí a pak to ještě smykáme, ten vzoreček, tím přídavným napětím. To byl ta úplně první obrázek. A tady najednou vidíte, že ta pevnost je trošku menší, než když to napětí, to izotropní počáteční bylo menší. Čili ta obálka je vlastně zakřivená a máme s tím trošku problém. To je cementovaná zemina. Čili jsme zase modelovali to, co běžně vidíme na přírodních materiálech. A tady je smykový modul. Co to je? To je vlastně směrnice čáry, když máme smykové napětí na svislé ose a vodorovné smykové přetváření, tak jak smykáme náš materiál, právě když vedeme k porušení při smykové zkoušce, tak ten modul je proměnný. Pokud máme materiál jako partikulární látku, čili zeminu, tak navíc ten smykový modul pružný, tak jak ho měří geofyzici, právě tím seismickým prozařováním na tom prvním obrázku, jak jsem říkal, tak ten smykový modul je závislý na úrovni napětí. Není to konstant, na rozdíl od hornin, tak u zemi partikulárních látek, kde se po sobě posouvají nějaká zemíčka, třeba i jílové částice, ale v podstatě je to jako zrna, tak ten pružný modul není pružná konstanta, jako v ostatních naukách o materiálech, třeba tak, jak to měří právě geofyzici. Zatímco, když to cementujeme, tak ten materiál má ten pružný modul nezávislý na úrovni napětí. Tady zase je na smyslu napětí. Tady je ten smykový modul pružný v té pružné oblasti, tak jak to měříme těmi geofyzikálními metodami. Takže to je zajímavá věc. Teprve, když se ty velikosti napětí, ty vazby cementační, které jsme tam uměle vnesli, poruší, tak se to zase chová jako zemina. Zatímco tady se to chovalo jako beton, chcete-li, nebo jako skalní bublina, jako zpevněná látka s cementačními vazbami. Něco podobného je tady, když normalizujeme to smykový modul, tady máme úroveň přepoření na vodorovné ose, tak máme pružné chování při těch malých napětích a potom najednou se mění to pružné chování na to běžné plastické chování těch našich sypkých materiálů. Zatímco, když máme velkou úroveň napětí, tak už ty degradovaly ty vazby. To znamená, že ten pokles už není tak dramatický. Tady je vidět podobný efekt, který jsem tady vysvětlil. Čili my jsme docela kvalitně modelovali ty cementační vazby. Shrnutí tohoto našeho výzkumu, nechci opravdu chodit do podrobností, ale bylo o tom docela zajímavá publikace. Cementační vazby lze docela dobře modelovat v té laboratoři a byla objasněna závislost smykového modelu v pružné oblasti, či toho, co měří ti geofyzici svými geofyzikálními metodami, které děláme taky v laboratoři, těch profesionálcích, jak jsem říkal. Takže po porušení se to chová jako ta sypká látka, předtím je to vlastně ta zpevněná látka. A to chování cementované zeminy, což jsem dneska tady neukazoval, bylo zároveň velmi úspěšně taky i numericky modelováno. Čili my na tom zase vyvíjíme numerické modely. Tady je trošku možná jednodušší aplikace pro ty cementované jílovité zeminy. To, kam se tady díváme, to je skládka. Skládka komunálního odpadu, docela kvalitní, vypadá to jako hrozný chaos, něco velmi nechutného. Tady to jsou Benátky nad Jizerou, je to skládka SA v Benátkách, docela kvalitní skládka firmy SOH, tady neděláme reklamu, ale my jsme už od 90. let, od 90. let jsme tady na tomto místě pro ně pracovali jako supervize, když tam tu skládku budovali. Za zády fotografa je několik sekcí kazet, jak tomu říkají, průmyslového odpadu, kde se tam skládkuje. A tady dopředu se díváme na několik sekcí, vidíte, že už je vysoko nasypané komunálního odpadu. To je samozřejmě důležité, když pokládku, které se to roznáší, že? To si musí nějak ošetřit. A jinak je to skládka kvalitní, má kvalitní dole minerální těsnění, kombinované s nějakou HDPE, folií a podobně. Jak jsme k tomu přišli? V roce 2006 stavěli další sekce té skládky a dělali to minerální stěsnění, bazální, dole pod tou skládkou, které jsem před chvilinkou zmínil. A pro takový
výstavbu takového těsnění se vždycky dělá, protože na něm dost záleží, se dělá takzvaná hutnicí zkouška. A tady je vidět takové pole, kde si to zkusno zkoušeli tou technologií, teď jak to chtěli potom dál vyrábět, na tom skutečné, na té skutečné skládce, tak si udělali pokus. Tady je ta doktorantka, jejíž výzkum tady ukazoval, není z ní moc vidět, ta odebírá nějaký vzorek. A tady už, co jsme tenkrát přišli v tom roce 2006, oni už tam tradičně už od roku 92-3, když začali s touhletou skládkou, když začali budovat ty první kazety, první sekce, tak brali to těsnění, to minerální těsnění, brali v Horkách, nedaleko směrem na Boleslav nad těmi Benátkami, proti proudu Mizery, je zemník z Praše a to si brali jako materiál do toho těsnění, to hutnili jako to bazální těsnění. A v tom roce byla šest a Praž v tom zemníku byla příliš vlhká a ten dodavatel, který to vyráběl, to těsnění, jak je zvyklý z běžných staveb, třeba z dálničních staveb, tak aby se mu to dobře hutnilo. Aby se mu to dobře vyrábělo, ta zhutněná konstrukce toho těsnění, 60 nebo centimetrová nebo metrová, podle toho, jestli to je komunální odpad nebo průmyslový odpad, tam jsou ty příležitosti přísnější u toho průmyslového, tak si to vápnili. A to je přesně to, proč to tady ukazuju, protože to je zase cementace vlastně vápně, CaO do toho přidávali. A tady je vidět výsledek z toho hutnicího pokusu. Oni tam dali 1% vápna, a projeli to frézou, oni to museli nějak promíchat nějakým strojem a to je vidět tady, vidět populace. Ta sprašová zemina s tím vápnem něco začala dělat, tam to jde chemickým změnám a ty jílové částice, ty spraše flokulují, je to hrubozemné. Když to projeli tou frézou, prohnětli dvakrát, tak už je to jemnější, tady to vidět. To vápno se tam ale líp dostane a co se stane s takovou zeminou, ačkoliv cílem je udělat nepropustnou zeminu, a zhutnit jí tak, aby měla relativně malou porovitost a nepropuštěla vodu. A když tam přidáte to vápno, díky té flokulaci, ta zemina je vlastně poreznější než čistá spraš. A to byl ten hlavní problém, když jsme tenkrát jsme se setkali s tím, že právě propustnost, která je tady na Svislé Rase, z takového polní tesku, zhutňovací zkoušky, z toho pokusu, když ten dodavatel chtěl demonstrovat pro toho majitele té stavby, že od toho investora, že to dobře vyrobí, to těsnění. To není legrace, to stojí několik milionů, taková výstavba té nové sekce, té skládky. Tak tady vidíte na Svislé Ose hydraulickou vodivost, kde jsou určité propustnosti, jak tomu říkají inženýři. A na podobné ose je vlhkost, ta profilu to chvíli není důležitá. Důležité je, že tady jsou propustnosti nebo hydraulické vodivosti čisté sprše. To kritérium v tom projektu bylo, že to K, hydraulická vodivost, musí být menší než 10 na minus 9 metrů za sekundu. Vidíte, že ani tady to není úplně dodrženo. Samozřejmě to jsou naše zkoušky z toho hutnicího pokusu a my si vždycky vezmeme vzorky tam, kde tušíme, že to nevyjde, protože my jsme koupali za dodavatele, za majitele, ne za dodavatele. Že jo? My jsme chránili investora v stavbě, jako přírodovědecká fakulta. Ale přesto ta spraš většinou vyhoví a je tak těsně na rozhraní toho 10 na minus 9 metrů za sekundu. Když tam ale přidali to vápno, tak se ukazuje, že už vyhoví s mnohem větší pravděpodobností. A vidíte, dramatický, tady už je hydraulická vodivost o 2 řády větší, než předepisuje projekt. Čili stačí 1% vápna, prostě to nefunguje. Proč? No protože se zvýší porovitost díky té flokulaci a chemickým změnám. Tady to vidíte takové technologické věci, kterou se pokusím rychle vysvětlit. Tady je objemová hmotnost té zeminy. Chcete-li porovitost? Objemová hmotnost té zhutněné zeminy, která tady je čistá spraš. Tady je závislostí na vlhkosti. To je takový oblíbený obrázek pro stavební inženýry, kteří vlastně nebo pro ty dodavatele, každé hutněné konstrukce, třeba dálničního násku nebo těsnění, protože hledají laboratoři, při jaké vlhkosti se vám jim to nejlíp bude hutnit, jaká bude nejnižší porovitost nebo nejvyšší, chcete-li, hmotnost té země, což je s tím evidentně spojeno, největší tíha toho vzorečku, aby co nejméně to museli hutnit. Při dané energii se jim to nejlíp zhutní při této vlhkosti. Jenomže když tam přidáte vápno, tak to maximální zhutnění při stejné energii je mnohem menší. Přidáme tím víc vápna a je to ještě menší. Ta porovitost je vlastně vyšší. Tady zase porovitost je ještě vyšší.
když přidáte 3%. Takže ta z tohohle je vidět, že když přidáváte vápno do jednozemné zeminy, tak vlastně ví, tak snad to nezhutní. A tady už je trošku lepší biologický přírodovědný obrázek. My jsme používali rtuťovou porozimetrii na ty naše vzorky při tom výzkumu, které je Zdenky Metelkové, které tady uvádím. A tady vidíte 8% vápna a teď jsme se dívali, co se děje s mineralogií takové zelotěsnění. My víme, že je propustnější, když se vápní, ale co se stane, když tam začnou růst nějaké silikagely, zjednoduše řečeno. V takovém případě se zase ty pohody začnou vyplňovat, že tam rostou nové minerály. A to je vidět na tomto obrázku. Rtuťová porozimetrie. Tady je v podstatě obsah vlastně pohorů, tady je velikost pohorů a tady je jejich zastoupení na svém ose. A tady vidíte jeden den po zamíchání 8% vápna, to je z praše z horek. Vidíte, že tam je nějaký pohorový prostor s měřením pohorovou porozimetrií, nebo pod tlakem vtlačovanou rtutí do toho vzorečku. A když ten vzoreček stárne, jenom se nechá v vhodných podmínkách stárnout a vyvíjet ty minerály. A je to až po roce poslední měření. Tak vidíte, že ty pohory klesají. To indikuje, že tam asi něco roste, nějaké minerály. Mění se minerály. Tady vidíte výsledek na této tabulce, že rentgenové difrakce. A opravdu se ověřilo, že tam rostou nějaké křemičitany hydratované, které přesně mají nějakou vlnovou délku a je vidět, že s časem od 14 dní do 120 dní zrání, což je tady mezi těmi dvěma vody, roste jejich výskyt je mnohem větší. Čili evidentně jsme prokázali, že sice ty cementační vazby, které si vzniknou, jenom protože stavaři jsou líní sušit tu zemi, aby se jim to líp zhutňovalo, tak tam přijde trošku vápna, ta propustnost těma začátku naroste a vlastně to nefunguje, ale s časem tam rostou nový minerály v těch pohorech a po roce už ta propustnost se musí být trošku příznivější. Takže to byl jeden z dalších výzkumů. A tady je ten poslední, který už bude jenom velmi rychlý. A to je brněnský TG. Ta motivace je taková, že v Brně se stavěly, tady vidíte takovou přehlednou mapku Brna, tady je centrum Brna, tady je okruh, městský okruh v Brně a tady je úsek, kde vlastně ta dálniční komunikace, chce tady městská, něco jako pražský okruh, je vedená v tunelech, královopolské tunely. Tady je vidět podélný profil, tak jak si okreslí stavaři těmi tunely. Tady je královopolský portál a žabovřeský portál. Je to přibližně 1,8 km dlouhý tunel. Možná mnozí z vás víte, jak to tam vypadá, zkoušet tam dávno jezdí. A my jsme si s tím hráli. Tady na tom podélném řezu je vidět, že celý ten tunel je stavěný v těch třetihorných miocenních jílech, kterými říkáme v Antice, říká Tegl. A to je to naše poslední téma. My jsme se tím zabývali podobně jako těmi výsledkami v mnoha doktorských pracích. Například Tomáš Svoboda modeloval štoly, které tam byly zase je zatím spousta různých zkoušení, které já tady pomíním. Kdybych chtěl jít do detailu, tak to je dost složitý výklad. Ale tady je obrázek, jak se zohlední při tom výpočtu deformací okolo takového tunelového výrobu, jak se zohlední in situ napětost. Ta je strašně důležitá, jaké je to napětí v tom masívu, než tam přijdou ty tuneláře, než tam dělají tu díru, než tam začnou kopat ten tunel. A oni proto potřebují teda vědět, z pravidla se uvažuje jednak vertikální napětí, to si umí každý stavař spočítat, nebo každý geotechnolog, chcete-li, ale horizontální napětí se většinou počítá pomocí nějakého součinitele zemního tlaku v klidu, kterému se říká v hantýrce, měžné, stavařské, geotechnologické kánula. A to je vlastně násobek, tohle je horizontální napětí efektivní, to je kánula násobek, to je ten náš součinitel, který se snažíme vyskoumat pro tégl, krát vertikální efektivní napětí, který umíme snadno spočítat. Ale problém je v tom kánula, právě proto, že tam byla nějaká eroze v tom Brně, ten je takzvaně překonsolidovaný, čili zažil v historii větší zatížení, než je to současné. A co teď s tím, to kánula nebudeme zložit stanovit. A tady je vidět obrázek, jaký má vliv. Tady jsou vidět měřené hodnoty
z monitoringu toho tunelu, nebo těch průzkumných štol, které tam byly původně vykopány. A tady se tam dali dvě zkusné hodnoty, které vybrali realisticky toho součinitele, který charakterizuje tu napjatost v tom masívu. No. A vidíte, že to modelování, ten výsledek takzvané poklesové kotliny, když projdete tunelem, co to dělá s povrchem? Tady je trošku přehnaná ta poklesová kotlina. Svislá osa je pokles, na vodorovné osa je vzdálenost od osy toho tunelu. To je, myslím, docela logický obrázek, který je to převýšené, ale prostě ta poklesová kotlina tam evidentně nějaká vznikne, když tunelujete. A tady je vidět, když to kánule dáme 0,7, což je normální koncentrovaná zemina, a tady je 1,25, což se Tomáši Svobodovi vzdálo jako hodná hodnota. Na základě těch zkušeností a světových zkušeností, které jsme měli k dispozici, jsme spočítali nějaké kánule. A vidíte, že ty poklesové kotliny vypadají opravdu jinak. A hlavně jsou i jiné než to měření. Přestože ten numerický model je velice kvalitním numerickým modelem modelu mašina. Ještě horší je to s horizontálními deformacemi. Tady jsou data z inklinometru vedle toho tunelu. A tady je vidět výpočet, když to kánula uvažoval 0,7 přibližně, což je tam normálně konsolidovaná země. Na to umíme snadno spočítat. A tady je to červené, tady takhle by předpovídali ty horizontální deformace vedle toho tunelu, tak jak ten proběhne ten výrub toho tunelu, tak vidíte, že to strašně přehání. Za předpokladu, že to kánula je 1,25, což se zdá logická hodnota, která se v celém světě často používá pro ty překonsolidované, nebo nějak se vypočítá pro ty překonsolidované týmy. Já jsem v té anotaci slyšel, že to taky má nějaký vztah k té denudaci nebo k tomu nadložení. To není tak úplně jednoduché, ale to trošku vysvětluje tenhle ten obrázek. Tak já se ho pokusím vysvětlit. To je zase čára stačitelnosti. Tady je zase s nějakým způsobem nasmyslel se polovitost toho materiálu. Nebo chcete-li uběhat v podstatě. Tady je efektivní napětí zase logaritmické měřítko. A tohle je ta čára, jak jsem říkal, slušně vychovaná zemina, normálně konsolidovaná, žádná cementace, žádná překonsolidace, krásná přímka. Čili logaritmický zákon stlačování, to se nám moc jako hloupým inženýrům, geotechnologům hrozně líbí. Přírodovědci přitěžila tím krčeným nosem. No a teď si představte, že Tomáš Svoboda modeluje ty královopolské tunely, vezme si neporušený vzorek a bude ho stlačovat, on vidí takovouhle čáru v tom svým přístroji v laboratoři. To je čára stlačitelnosti překonsolidovaného materiálu. Teprve podobně jako to bylo s tou cementací Diany Trhlíkovou, ta čára vypadala velmi podobně a dokonce přešla tuhle tu čáru pro ten přirozený materiál, protože měla velmi silné cementační vazby. Protože ten materiál je jenom překonsolidovaný, tak udělá něco takového a pak se přibližuje k té čáře, to je slušně vychované, normálně konsolidované země. Jenomže, protože ten materiál tam sedí 15 milionů let plus minus od toho mělce, tak tam došlo k něčemu, k čemu se v hantýce říká aging. My proto nemáme české slovo, ty Angličané se jednou používají takovýhle kvůli hantýrku, stárnutí. Prostě tam ten materiál, něco se s ním dělo, tam byla nějaká diageneze, by řekl biolog. Ten materiál se nějak spermioval a i když nemusel mít žádné velké takzvané překonsolidační napětí, což my zpravidla předpokládáme, že v tomhle tom zlomu, tak ten materiál ve skutečnosti takové napětí nikdy nezažil, tak jak by ukazovala ta zkouška toho Tomáše Svobody, a to by vedlo na to vysoké kánule 1,25 podle nějakých našich zkušeností biotechnologických, tak ten materiál ve skutečnosti mohl zažít v historii jenom mnohem menší napětí, třeba tohle. A pak jenom udělal něco, čemu se někdy v hantýce říká creep. Prostě ten materiál se spermioval jenom tím diagenetickým spermiováním a stárnutím na těch vazbách. Prostě si na to tak dlouho ta diagenetická se chovala, překonsolidovala. A přitom nikdy nezažila takové velké napětí, které ten Tomáš Svoboda nebo kdokoliv jiný teďka stanoví podle laboratorních zkoušek. To znamená, že to kánula neumíme stanovit tak jednoduše pro tu překonsolidovanou. A my ani neumíme stanovit, protože to je velmi smutný. Každý, a geologové se o to už mnohokrát pokoušeli. Když vidíte, a spousta lidí to do dneška používá, když vidíte tenhle ten zlom na té čáře stlačitelnosti, tak řekne, aha, tady spaláme, to je to takzvané překonsolidační napětí. A to už ten materiál někdy zažil. A teprve pak se přibližuje k té čáře přímkové, k tomu zákonu. Takže z toho vy můžete potom spočítat z té hodnoty toho napětí. Můžete spočítat,
kolik tam nad tím už kdysi bylo a bylo to erodováno, nebo jak tam byl vysoký ledovec, který rozpadl, co už prostě zažil ten materiál. Jenomže to právě není pravda, protože je tam ten aging, nebo ten klík, nebo sekundární stáčení. Tak s tím máme velký problém. To není vůbec jednoduché vyřešit. Čili laboratoř nám tady nepomůže v tomto případě. Čili my to, a teď už končím během 5 minut, my to dneska řešíme tak, že když se dělali průzkumy pro ty královopolské tunely, tak se tam při tom průzkumu udělala nějaká kruhová rozdrážka. Tam byly průzkumné štoly a oni udělali rozrážku do boku a pak šli ještě vesměnutý průzkumní štoly, kterou vlastně nevystužili, dali tam jenom bezpečnostní ochranu a nechali ten masív se deformovat a měřili ty deformace, to je na tom obrázku. Vyrubali kruh a s časem měřili, jaká je tam svislá takzvaná konvergence, jaká je tam vodorovná konvergence. Tato data my jsme získali. A teď se snažíme s kolegy našich doktorských pracích spočítat zpětně, jaká byla napjatost toho masívu, tak, aby jsme namodelovali ty správné konvergence, ty správné deformace. To není vůbec jednoduché, na to potřebujeme velmi kvalitní model, který je anizotropní, kdy ta plochost je jiná vertikálně než horizontálně. Čili zatím je spousta práce, kterou já tady pomíním. Já tady jenom ukážu, jak to ten doktor, ten kolega Roc, Davide Mašín, vlastně, který zaštítuje tu numerickou část. Dělali to hrozně numerický model, velmi pokročilý anizotropním modelem, který jen tak spousta pracovišť nemá, jsme to jediný v tom. A dokonce se snaží, tady vidíte ta geometrie. Tady je taková trojúhelníková průzkumná škola, která se tam tenkrát razila před těmi zhruba 10 lety. A tady je z ní ta rozrážka. A teď ten kolega, tady máme ty deformace měřené. A tohle to všechno on tam musel zohlednit, protože na ty deformace má vliv i ta nedaleká průzkumná škola. Čili on toho modeluje pořádně, trojrozměrně, v tomhle tom detailu, že tam má i tu rozrážku, i tu průzkumnou štolu nedalekou. A ukazuje se průběžná data, nesmíte to nikomu prozradit, a tím to není úplně publikovaný všechno, jenom částečně, že ty horizontální deformace jsou mnohem kvalitnější, než tak to dělá ten Tomáš Svoboda v té své doktorské práci, protože ta data není. A tady vidíte už krásný soulad, docela hezký soulad monitoringu s předpovědí tím numerickým modelem. Horizontální deformace vedle toho výrubu tunelu jsou potom i ten skutečný tunel, i tu průzkumnou štolu. Na základě dat, který kalibroval na té rozrážce. A tady je vidět, protože on dělá zpětný výpočet, on hledá parametrickou studii vlastně dělá, že on hledá to naše K0, tady se mohla tady velmi pořádně vidět, ten náš součinitel, který charakterizuje to napjatost na té rovné ose. A tady jsou parametry toho modelu a ukazuje se, že to jeho K0 je někde jako 0,8 přibližně. Čili úplně něco jiného, než by v celém světě se počítalo někde okolo 1,3, s čím počítal ten Tomáš Svoboda. A proto mu to úplně nefungovalo. Takže shrnutí toho třetího tématu. A shrnutí je trošku takové s nadsázkou. Ten součinitel zemního tlaku je vlastně nejsložitějším parametrem, se kterým jsme se zatím setkali v našem výzkumu. A není to jenom naše pozorování. Podobný díl, jako je ten brněnský tlak, mají v Londýně. A britská mechanika země docela pokročila a myslím si, že mají podobné obavy, že to K0 zrovna tak neumí udělat jako my. Že to je celosvětově dost problematický parametr a nejsložitější, s jakým jsme se kdy v mechanice země naší laboratoři potýkali. Děkuji za pozornost. Dotazy? Ale však tej centrifuge, no. Tak len takú drobnú, že tú čo geochemici používajú, tak ona je taká menšia tam, a tam pokiaľ viem sa dá zmestiť 8 vzoriek a tu sa brali 4, tak sa chcem spýtať, že len, že ako je približne teda veľká. No. A taká druhá otázka, že prečo nie na Albertovi, či je to asi čisto finančný dôvod? No, tak na to snad odpovím celkem. My jsme takovou centrifugu koupili pro toho Honzu Neissera, jehož doktorskou práci jsem tady prezentoval. Tak ten mě přemluvil, že před mnoha lety jsme dokonce koupili nějakou Juan francouzskou centrifugu, kterou jsme pak věnovali geochemikům. A tam ty nádobky, které my jsme tam měli, to bylo 1,7 metru.
Jo, čili 1,7 decimetru krychlového. Čili to docela dobře posloužilo už jenom na ty jednoduché výzkumy, jak třeba to sypat. Jestli to brzo prosytit, nebo to sypat rovnou do vody. To vlastně stačilo udělat už v této jednoduché minicentrifuze, jak tomu říkají ty naši kolegové na ETH, minicentrifuge, tomu říkají. Takže to je jedna věc. Tady ta centrifuga, my jsme ji koupili za míň, ale původní cena byla asi 1,5 milionu, my jsme ji koupili jako výstavní kopce, poškrávali. Dneska by mají kilochemici, protože už ji nepotřebuje, už jsme to ukončili, tenhle výzkum. No a ta geotechnická centrifuga, ta skutečná, ta stojí první desítky milionů švýcarských franků. Takže to opravdu na Albertově jiný pořizovat nebude. To je nesmírně drahá, složitá věc. Ono to, já jsem to velmi odfláknul, přesto jsem trochu překročil váš čas, ale ta centrifuga, ta má obrovskou instrumentaci, tam se měří pohorový tlaky, tam je laser. Jo, já jsem to na tom obrázku neukazoval, myslím teda, já tam to no, to vyzývalo tak už to zločinější. Tenhle ta centrifuga, takzvaná ta drum centrifuge, tady on je to tak naznačené, já jsem to přeskočil, tady třeba jsou lasery, které měří vzdálenost. A třeba tady je schematicky znázorněno, že tady je ta výsypka, tady je ten modelový materiál, který se někde vybuduje a pak, když se rotuje ta centrifuga, tak on se to postaví vlastně do vodorovné polohy, že jo? Ta výsypka je modelovaná tady je ten svah. Tak tou odstředivou silou to drží, jo? Čili ten model je vlastně jako postavený, otočený o 90 stupňů oproti normální poloze, že jo? Když se vybudová v vodorovné poloze, tak je vertikální ten model. Jsou dva proti sobě, aby to bylo vyvážené, že jo? A tady třeba laser měří to sedání toho povrchu, pak tady mají tady tool table, jak říkají. Oni tam třeba strkali nějaký penetrační zařízení, měřidla pohorového tlaku. To všechno online sledují a mají vyvedený nějaký kabely a sledují to na počítači. To je nesmírně zajímavá věc.